to tak, ne? Na tom kraj. Jo, no. Je to tak, ne? Jo? A co to mělo udělat tady někde? Proč? Ty si taky namluvíš svoje, ne? Každý si namluví svoje. Tak dáte to Aby tam dohromady. měl každý něco svýho, ne? No ale spíš se domluvte dohromady. Já to nemám, ale... Je člověk. No tak je tam ta postel, ne? No, jo. Je, no, jo, no. Ještě hlavu. A tady má ruku, chápeš to? Tak mám udělat jako... Stepný ruky. Vyvěšávačku. Nevím. Můžete mi tam prosím namalovat hlavu? Jako tady ne, jako to jsou nohy, to je ruka, ne, jako že leží takhle na. Velmi traveno. Krk, ne? A to je tak velmi hlavu. Tak, a to je tak, no, až to rozkreslí. Tolik sval tam má. A což je svalno ten člověk, ne? Může být. No, dost na rozdávání. Nic mi teďka dělat. No, jako tohle v duchu, aby to bylo. Takže pojďte už to začít zkoušet nějak. Vezmi si. Jo, nikdo tam není, ona tam leží zraněná, ty k ní přiběhneš, já. No, zkus si představit, Já budu jako třeba... zkus si představit, že jsi ji našla, ona prostě nevíš, co s ní je tady podřezaná, nebo já nevím co, prostě frčí z ní krev, jo, a ty si objevila. Tak to zkus zahrát. Teď. Ježišmarja. Jaká situace je vážná, to není No. sranda. Počkejte, já se musím to. Počkej, já si dám kapky. Co bys udělala, kdyby si ji viděla skutečně jako ležet na zemi a kolem ní třeba krev? A představ si, že to jsem já, ne že někdo jiný. No skutečně, jo, představ si Barču a co teď bys jako udělala? Že sestry. Brečela. Ty bys se nepokusila zjistit, jestli je v pořádku, nebo jestli žije. Jo. Asi bys k ní skočila, No. prostě, no, Vážně to zahraj. Jo. jde. Panikařila jsi někdy? Z něčeho? Jo. Tak, teď panikař. Najdeš ji takhle na zemi a zkus panikařit. Pane bože. A ona je úplně vážná. A co mám dělat? Tak to je dobře, ty máš být taky vážná.